Vltava je vodní stuha, která stojí za poznání. Pojďte projít s náma její tok a nejbližší okolí, abychom se něco dozvěděli o české historii a možná o nás samých. Pošťák z Čapkových pohádek chodí po Čechách, chce doručit ten dopis a jak jde tou krajinou, tak říká, tady je to krásné všude. A jedno z těch míst, kde je to krásné všude, je rozhraní středních a jižních Čech. Typickou hrdinou středního Povltaví jsou žuly. V samotném Vltavském kaňonu tvoří velké, často svislé stěny. A když jdeme dál do další krajiny, tak co objevíme? Objevíme celou řadu izolovaných kamenů, objevíme skalní misky. Tohle je útvar, kterému se říká Čertovy postele nový, tedy Čertova kanapíčka. Jsme u Nikovic, nedaleko Milevska. A jak to vzniká? Představme si, že už je tady kopec, tady vyčnívá žula. Ten oblej kopec je jednak odlehčený, takže žula má tendenci praskat. Jednak sluníčko svítí, zahřívá kámen a vznikají šupiny. Někdy se tomu říká exfoliace a struktura potom vypadá, jako kdyby to byla cibule. A z těch horních cibulovitých částí vznikají žokovité balvany. To je to, co je vlastně všechno tady teďka okolo mě. A v tom teplém třetihorním klimatu to zřejmě poroste stromy a ty stromy začínají potom vytvářet tyhle ty miskovité prohlubně. Jenže když sem přijdou lidé a někdy jsou to už lidé doby železné, tak mají pocit, že tady byly nějaké bytosti, které byly tak mocné, že i kámen pod jejich nohama, nebo dokonce pod jejich zadkem, jak tamhle dál uvidíme, změknul. Podstatné je, že z hlediska archaické mysli, když je kámen, tak to vypadá jako stopa nějakého boha nebo nějakého bájného zvířete. A tehdy jsou tyhle ty kameny pak považovány za uctívané. Někdy nacházíme střepy právě typicky z té starší doby železné nebo i z doby bronzové. A v pozdější době, ale co s čertama, že jo, je nutný s tím nějak to jako přejinačit, tak postavím kapličku a označím to jako čertovy kameny, což jsou ti pohanští bohové a chodím sem stále, ale řekl bych pod jinou značkou. Hrad Zvíkov je ze 13. století, ale základ téhleté cesty může být ze 13. století před Kristem. Míst, kde by šla přejít řeka, a to zejména ve skalnatém kaňonu, je velice málo. Jedním z nich je osada svatá Anna se starým gotickým kostelíkem, která leží na cestě, která má pravděpodobně ještě pravěký a skoro určitě středověký základ. Je to jedno z mála míst, kde bylo možné přejít řeku, projít za Zvíkovem, ten leží tamhle někde za mnou, a přejít další Vltavu dalším přívozem. Když se na to podíváme v detailu, tak já vezmu třeba starého průvodce, doktora Bělohlava. A tady je mapka a tady právě vidíme, jak ještě v dobách před přehradou, jo, tady v tomhle tom cípu je Zvíkov, ta cesta prochází takhle za Zvíkovem východozápadním směrem. Zvíkov nepotřebuje velkou chválu, je to dobré zboží, které se chválí samo. Vezmu na mátku jednoho ze starých průvodců. Majestátně trůní na mohutném skalnatém ostrohu na soutoku Vltavy do Otavy hrad Zvíkov, kdysi sídlo českých králů a slavných rodů panských. A vhodným rámcem k této perle je okolní příroda, plná romantického kouzla, se svými stráněmi, srázy a lesy, se svojí temnou Vltavou a hlinobarevnou Otavou. A uprostřed toho všeho, jakoby zaklet, sní starožitný hrad Zvíkov o dávno uplynulých dobách slávy a ruchu. Pro přírodu Vltavského údolí jsou typické suťové lesy v těch bočních roklích. Tyhle ty suťové lesy mohou mít až pralesní charakter, ale jsou poměrně mladé. Myslivec Frejka vzpomíná, že když byla zalesňovaná stráň pod Zvíkovem,
tak lesníci vysali na lanech a do štěrbin ve skalách vsouvali různé, někdy i cizokrajné keře. V okolí Zvíkova vstupujeme do svérázného fenoménu středního Povltaví, a to jsou žulová skalní města. Málo kdo to takhle nazývá, ale je to systém několika desítek kilometrů různých skalisek. Jsme sice v pevných žulách, ale tady vidíte, jak ta skála je nestabilní, jak je rozpukaná a jak bude neustále opadávat dolů. A také existuje popis, tuším od Chalupného, který jede na Voru někdy po roce 1900 a teďka ze zhora padá suť a oni slyší ten hluk té kamenné laviny, že jo, která se rozléhá tehdy částečně odlesněným kaňonem. A řeka tehdy byla pozoruhodná nejenom krajinou, ale lidmi. Byly to často svérázné typy, byli to lodníci, byli to voraři, byli to hospodští, jo, byli to lidé, kteří žili velmi chudobně, ale na fotografiích se usmívají a museli to být neobvyklé, silné a výrazné lidské typy. Nedaleko Čimelic nalézáme samotu u Nováků. Žilo zde mnoho generací Nováků. Z této rodiny pocházela i koncem 19. století slavná spisovatelka Tereza Nováková a její syn Arne Novák patřil společně s FX Šaldou mezi nejznámější kritiky české literatury. Je to osamělá, trochu melancholická krajina, která zejména v zimě byla odříznutá od okolních vesnic. Jsou to místo nejenom harmonie a takové jednoduché krásy, ale jsou to i místa rodinných tragédií. U této samoty se vypráví o holčičce, která se utopila ve džberu sotva z pár centimetry vody, zatímco rodiče pracovali na poli. A tatínek, aby odčinil vlastně tuhletu rodinnou tragédii, tak šel pěšky do Rožmitálu, tam koupil železný kříž. Ten kříž jako možná poslední smírčí kříž, jaký známe z našeho území, přinesl a umístil ho na vysokém žulovém podstavci pod skupinou starých lip. Když se z plošin nad Orlíkem podíváte k západu, tak uvidíte něco, co vypadá jako malé písecké hory. Jsou takové tři kopce, ten prostřední je nejvyšší, takže taková trojičná téměř symbolika. A ten nejvyšší kopec se jmenuje Hrad. Hradiště je neobvyklé, především je velice malé a přestože kopec je kulatý, tak když obejdete ty valy, tak dostanete poměrně přesný kruh. Dokonce ten přesný kruh je uvnitř lemován zítkou, a nebo řadou kamenů. Teďka archeologové chytili okraje toho kamenného valu. Ta hradba tady byla široká 8 metrů. To jako z obranných důvodů ještě na tak malém místě je těžko představitelné. Navíc v ploše hradiště nebyly nalezeny žádné velké stopy osídlení. Tak jak se máme k této jako záhadě postavit? Všimněte si těch velkých kamenů, které jsou přemístěné lidskou rukou, a je z nich udělán takový spíš symbolický vnitřní val, protože obranou funkci to nemohlo mít. Některé z těch kamenů mají velikost toho, co považujeme za české menhiry. Tak tohle je kus české megalitické kultury, byť ze starší doby železné. Tady jedna z možných interpretací je, že když si vezmu vzdálenost mezi tím hradem, kde jsme my, a těmi červenými hradišti, které jsou kolem, a uvíznul jsem si kus klacku, který odpovídá vzdálenosti do Orlíka nad Vltavou. A když udělám tenhle ten kruh, tak se dotýkám některých červených bodů. Jo, takhle kolem. A vyplývá z tohoto, že vlastně ten hrad je uprostřed oblasti, která má kruhový tvar. Takže je možná interpretace taková, že tohle je doopravdy nějaké shromaždiště, nějaká svatyně. Je to zapomenuté místo a jedno z těch doopravdy pozoruhodných a
teďka se jako nebojím použít to slovo, tajemných míst středního Povltaví. Thank you.